Věděli jste, že kromě skupiny Bratří Mašínů působili v Československu po komunistickém převratu v roce 1948 i další odbojové skupiny? A věděli byste jaké? Mé jméno je Daniel Res, jsem historik a vítám vás ve Stroji času. Pořadu na různá témata z českých i světových dějin, kde budeme společně, jak jinak, cestovat časem. A téma dnešní epizody je Nebyly jen Mašínové. A teď už nahodím Stroj času a přesuneme se do Berlína 31. října 1953. Tři členové protikomunistické odbojové skupiny Bratří Mašínů se po nesmírně dramatickém útěku z Československa přes NDR, kdy byli několikrát obklíčeni ohromnou přesilou Volkspolizei a zdálo se, že je s nimi definitivně amen, úspěšně dostávají do západního Berlína, konkrétně do americké okupační zóny. Jsou to oba bratři Mašínové, Josef Mladší a Ctirad, bratrem přezdívaný Radka a postřelený Milan Paumer. Tímto svým způsobem končí a svým způsobem teprve začíná pozoruhodný příběh Bratří Mašínů, který budí vášně dodnes. A teď už bych rád představil mého dnešního hosta, který se v rámci historie zabývá mimo jiné československým odbojem proti nacismu a komunismu, tedy moderními československými dějinami a je jim tedy dlouholetý knihkupec, ředitel nakladatelství Akademia, autor mnoha populárně naučných historických knih, jmenujme aspoň průvodce protektorátní Prahou, ale také i několika sbírek krátkých povídek, také s historickou tematikou a dvojnásobný držitel ceny Magnesia Litera Jiří Padevět. Dobrý den. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Já vás vítám u nás ve studiu. Děkuji pěkně. Děkuji, že jste si udělal čas. Tak dnešní díl se jmenuje Nebyly jen Mašínové. Vy sám jste mi pomohl ten název vymyslet, což já jsem teda s radostí přivítal. A mě samotného vlastně překvapilo v rámci té přípravy na to dnešní téma, kolik i vlastně desítek lidí, bych řekl, těm bratrům a celé té odbojové skupině pomáhalo a určitě osudy některých z nich a vlastně i těch dalších odbojových skupin tady probereme. Ale v historii je důležitá kontinuita a právě Josef Mladší a Ctirad byli synové samozřejmě Josefa Mašína staršího, což byl člen vlastně legendárního odbojového protinacistického odbojového tria Tři králové. A já bych se vás chtěl zeptat na úvod, protože ten odkaz toho otce, toho Josefa staršího, bývá právě v souvislosti s bratry Mašínovými často zmiňován. Jak moc si myslíte, že vlastně je ovlivnil v té jejich protikomunistické činnosti? A jestli byste nám zároveň mohli přiblížit třeba i to rodinné pozadí? Já si myslím, že Josef Mašín jako otec ovlivnil syny a i dceru Zdenu náramně, naprosto. Josef Mašín podle mě patří k největším hrdinům českých moderních dějin. Byl to člověk, který se účastnil už prvního protirakouského odboje jako ruský legionář, jako velmi statečný ruský legionář, jako rozvědčík v ruských legiích. To znamená ten, co chodil i za ruské linie vyzvídat, chytat zajatce. Mm-hmm. Byl mnohokrát chválen svým velitelem za statečnost. Když se vrátil do Československa ve 20. letech, tak se z něj stal profesionální voják. A myslím, že jedna z nejdůležitějších chvil v životě Josefa Mašína je 15. březen 1939, kdy už bylo jasné, že i to zbytkové Československo, jak říkali nacisté, rest Čechej, to zbytkové Česko, uh-huh. že končí, začíná protektorát Čechy a Morava, vyhlášený tedy až o den později. Tak Josef Mašín tehdy byl příslušen vojensky do kasáren v Praze Ruzyni a byl jediným důstojníkem, který trval na tom, že budou kasárna bránit nebo že aspoň zničí, než se prostě dostaví Wehrmacht. A tam nastala, myslím, že i pro něj velmi zlomová, ošklivá chvíle, protože jemu vlastně v té obraně kasáren a v té destrukci případné zabránili ostatní čeští důstojníci fyzickou silou. On se z něj prostě porval. A když ho spacifikovali, tak on si strhal nárameníky, strhal si vyznamenání. A odešel domů a v podstatě už ten den začíná jeho odbojová činnost. A jemu se podařilo, a to ještě vlastně nezačala pořádně činnost Tří králů, jemu se podařilo s dalšími důstojníky, ale i s civilisty, ukrýt obrovské množství zbraní. Když některé dokonce byly použity ještě v květnu 45 při pražském povstání. Některá ta skladiště zmizela, protože ty lidi zatklo gestapo a vlastně do dneška možná jsou někde zakopány kulomety a nevíme o nich. A Josef Mašín se okamžitě zapojil do odboje. A vytrval
v něm velmi usilovně až do svého zatčení. A i při tom zatčení se velmi usilovně bránil. Gestapáci mu museli prostřelit ruku, zlomit nohu, aby ho vůbec pacifikovali. A je zajímavé, že ve chvíli, kdy ho zatkli, bylo to v pražských Nuslích, tak ani gestapo vlastně nevědělo, koho dostalo. A dalo do novin inzerát, kde byla teda podobenka z jeho falešného občanského průkazu, kde bylo falešné jméno. A vlastně tím inzerátem gestapo zjišťovalo, koho zatklo. Pak se to zjistilo a zbylí odbojáři dokonce ho chtěli vyměnit, nebo je napadlo, že by ho mohli vyměnit za nějaké zajaté britské důstojníky, což k čemuž bohužel nedošlo, dokonce byly plány na jeho osvobození, protože byl držen, jak byl raněný, tak byl držen a operován v dnešním ústavu péče o matku a dítě v pražském Podolí, což byla tehdy nemocnice SS. A on sám se pokusil útěk, ale byl tak zesláblý, že toho gestapáka prostě praštil málo, takže byl zase spacifikován. Byl neskutečně fyzicky týrán, vůbec nic neprozradil, byl dokonce týrán, takže mu ukazovali jeho jenom špehírkou ve dveřích té cely, že mu ukazovali jeho manželku Zdenu, která byla taky zatčena, ale kterou potom tedy Němci propustili. A Josefa Mašína nezlomilo vůbec nic. A nakonec byl popraven na Kobylské střelnici. A ten odkaz, který zanechal synům, ten posledního dopis z pankrácké věznice, který je dneska jako světelná instalace v památníku v Lošanech, viděl tak ten v podstatě ty děti, ty syny vyzývá k aktivnímu odporu proti jakékoliv totalitě. On tam jmenuje Němce, samozřejmě je to dobově zaměřeno, ale v podstatě ten duch toho dopisu je vyzývá k jakémukoliv odporu. A oni se zapojili už do protinacistického odboje. Oba bratři dostali po válce medaily za chrabrost od Eduarda Beneše a páchali drobné sabotáže na železnici, ale především nosili jídlo uprchlým ruským válečným zajatcům a uprchlým vězňům z transportu smrti. Takže bez pochyby několik lidem za války zachránili život. Moc děkuji, že jste tady zmínil vlastně už to roli bratří Mašínů ještě za té druhé světové války. To si myslím, že je hodně důležitý a taky možná opozadí. A téměř zapomínané. A zapomínaný, což v tom kontextu potom právě proto jsem tady mluvil o té důležitosti té kontinuity, pak taky zkresluje ten celkový obraz. A je tam možná ještě jeden aspekt. My při těch odbojích vždycky zapomínáme na ženy. Každý ten odbojář potřeboval nějaké zázemí, ať už to byla operace Antropoid, nebo ať už to byly Tři králové. A Zdena Mašínová byla vězněna gestapem nebo nacisty prostě. A poté, co zjistili, že ani to její uvěznění na Josefa Mašína zapůsobilo, tak byla nakonec propuštěna. Děti měly být dány na řádné vychování, to znamená, měly mít podobný osud jako některé děti z Lidic, které byly dány do německých rodin. A naštěstí jejich babička Emma Nováková, která uměla naprosto perfektně německy, protože pocházela ze Sudet, respektive z dnešních Jeseníků, tak se zaručila, že je bude řádně vychovávat. A bylo to obrovské štěstí především pro Zdenu Mašínovou mladší, protože ta jako tělesně postižená by nejspíš do žádné německé rodiny nešla a nacisté by nejspíš rovnou zavraždili. Takže vlastně Emma Nováková, babička jejich, v podstatě asi všem těm třem dětem zachránila život nebo minimálně normální existenci. Já moc děkuju a teď bych teda přešel k další otázce. A posuneme se ke třetímu odboji. Třetímu odboji, jak to tak bývá děleno, přesně tak. A tady už k odbojové skupině přímo bratří Mašínů. Vy jste teda mimo jiné napsal průvodce po stopách této odbojové skupiny. A já bych určitě posluchačům chtěl moc doporučit. A právě jmenuje se to teda průvodce odbojová skupina bratří Mašínů a je tam vlastně spoustu fotografií, tím si myslím, že to je hodně cenné. A pro tu základní orientaci si myslím, že to je opravdu výborná knížka. Mě to třeba i moc pomohlo právě při té přípravě na ten dnešní díl, takže určitě se na to podívejte. Děkuju za reklamu. Tak, nemáte záč. No a teď teda, když bych se vrátil k té skupině bratří Mašínů, tak já už jsem právě na začátku samozřejmě zmiňoval, že tam bylo více členů a tady šlo konkrétně o Milana Paumera, Václava Švédu, Zbyňka Janatu a právě jak jste tady mluvil o paní Novákové, tak od Ctibora Nováka, který byl právě strýcem bratří Mašínů a on k té skupině bývá někdy řazen, někdy
jsem viděl, že no, jako on k ní byl především přiřazen. Tibor Novák je taky strašně zajímavá postava. Jestli ještě můžu se trošku zase vrátit do války. Určitě. Tibor Novák byl protinacistickým odbojářem a podílel se zřejmě i na těch bombových atentátech Tří králů v Berlíně. Což byl majstrštyk českého odboje na samém začátku okupace, ale pak ho zatklo gestapo, byl téměř celou válku vězněn. Říká se, že byl zároveň i agent britské tajné služby, ale žádný dokument jsem k tomu zatím nenašel, ale nevylučuje se, že existuje. A těsně po válce byl, což je zase asi lidsky pochopitelné, byl velitelem něčeho, čemu se říkalo koncentrační tábory Frývaldovsko, neboli zase jsme v Jeseníkách, to byly tábory pro Němce. To byly lágry pro místní Němce a Ctibor Novák tam podepsal vlastně protiprávně několik rozsudků smrti a ti lidé byli popraveni na jeho rozkaz jako velitele těch táborů. Takže to je taková jako trošku rozpolupná osobnost a když o něm mluvíme v souvislosti se skupinou Bratří Mašínů, tak on v podstatě jako o generaci starší člověk, než většina členů té skupiny. On v podstatě o většině těch akcí vůbec nevěděl. A to tu hlavu té skupiny z něj udělala až při tom procesu po dopadení Janaty a Švédy v Německu a po zatčení dalších příslušníků skupiny, jejichž jména už jsou dneska naprosto zapomenutá, jako Jaroslav Cukr, Egon Plech, Ladislav Horáček, Zbyněk Roušar, tak všichni dostali velmi vysoké tresty. Janata ze Švédou byli oběšeni, stejně tak Ctibor Novák. Tak komunistická justice z něj vytvořila hlavu té skupiny, protože byl nejstarší, protože možná právě protože za války taky dělal třeba pro tu britskou tajnou službu. Ale v tom rozsudku si přečtete, že on byl hlavním iniciátorem veškerých těch odbojových akcí, i když to samozřejmě vůbec neodpovídalo skutečnosti. Hlavními iniciátory byli oba bratři a asi Milan Paume. A režim se potřeboval prostě na někom svít. Přesně tak. Přesně tak. Tibor Novák byl první na ráně. No já bych se vás dál zeptal, jak se vlastně ta skupina teda sformovala, těch Bratří Mašínů na tom začátku? Tak velmi jednoduše. Je to v podstatě skupina, která se skládala z obou bratří, z jejich nejlepšího kamaráda Milana Paumera a z dalších přátel a jejich přátel. A funguje to vlastně, nebo fungovalo to vlastně úplně stejně jako za protektorátu, že ty odbové skupiny se budovaly nikoli v nějakým rozkazem zhora, ale zdola právě vytvářením jakýchsi přátelských vazeb a kruhů a důvěřováním lidí, které už jste znali. A zase se vracím k tomu, když byla skupina rozbita státní bezpečností, tak většina těch lidí potom byla i po propuštění, i po těch dlouhých trestech, tak byla potom sledována státní bezpečností hluboko do 60. let. Takže skupina vznikla v podstatě na přátelské bázi. Na těch přátelských vazbách. Přesně tak. O život také. Přesně tak. Opravdu. Ti lidé se museli naprosto důvěřovat. Byla klíčová. A zase to je naprosto shodné jako druhý odboj. Mm-hmm. Aspoň v tomto aspektu. No a během své činnosti, hned v tom počátku, teda skupina Bratří Mašínů, září 1951 zaútočila postupně na služebny SNB vlastně v Lumci nad Cidlinou a v Čelákovicích a při útoku na druhou zmiňovanou služebnu použila kradenou sanitku, kterou vlastně přepadla v pražském Hlubětí. Nedaleko od místa, kde dneska sedíme. Kde shodou okolností dneska natáčíme, přesně tak. A při každém tom útoku byl samozřejmě zabit člen SNB, to je známá skutečnost. A mohl byste ty útoky nějak stručně shrnout a komentovat? Tak ten první útok v Čelákovicích, ten se vlastně nepodařil, protože cílem těchto útoků nebylo zabíjet příslušníky SNB, ale bylo cílem těch útoků bylo získat zbraně. Byť oba bratři potom v pozdějších rozhovorech po roce 89 vlastně potvrdili, že i chtěli zabíjet příslušníky SNB, protože to prostě byli příslušníci represivního aparátu totalitního státu. Při tom prvním útoku se příslušník SNB Kašík dostal vlastně do potyčky s oběma bratry. Oni si přinesli článek tankového pásu. V některé literatuře se říká, že to byla kovová tyč, ale byl to článek tankového pásu. A tím dostal ten příslušník SNB do hlavy, ale protože neomdlel, tak se pokusil vytáhnout zbraň a proto byl zastřelen. Ta druhá smrt, to je asi vlastně nejdiskutabilnější bod celé té odbojové činnosti. Tady je nutno podotknout, že strážmistr Honzátko nebyl žádný vesnický SNBák, žádný vesnický policajt,
ale člověk, který po válce a i později řídil vlastně skupinu příslušníků SNB na státní hranici. A to je ta skupina na té hranici při přechodech zastřelila několik lidí. A Honzátko byl naložen do té sanitky, pak byl přivezen zpátky na služebnu, tam byl spoután a bratrům vyhrožoval, že si je zapamatoval a že je všechny udá a že prostě je určitě dostanou. A zřejmě tyhle ty výhrušky vedly k tomu, že byl nejdřív omráčen chloroformem a pak byl podříznut. Já bych asi, pokud bych musel někoho zabít, asi bych volil jiný způsob, ale bavíme se tady o mezní situaci, která trvala několik minut a do které, kdybychom se my dostali, tak asi nevím, jak bychom jednali. V každém případě tenhle ten případ je dodnes využíván komunistickou propagandou pro to, jací to byly vrazy, jak to bylo odporné. A tenhle ten případ hlavně byl taky využit v pověstném díle Strach z 30 případů marazema na z toho propagandistického seriálu, na kterém se přímo podílela Státní bezpečnost na jeho vzniku, na té ideji těch jednotlivých dílů. Vlastně každý z těch dílů je svým způsobem nějaká propaganda. A tenhle ten strach, tenhle ten díl Strach líčí bratry Mašíny, kteří tam samozřejmě nejsou nějak jmenováni, tak je líčí jako zbabilce, jako devianty v podstatě. A celé to samozřejmě zkresluje. A já jsem na mnoha besedách se tohleto tématu se nedotknete, když se bavíte o třetím odboji, nebo když se vůbec bavíte o českých moderních dějinách, tak většinou se někdo na Mašíny zeptá. A nedávno jsem měl besedu, na které jsem řekl, že každý příslušník represivního aparátu totalitního státu musí počítat s tím, že se stává legitimním cílem ozbrojeného odporu. A přihlásil se pán, který byl poměrně, jak si vypadal, poměrně cvičeně, zdatně, a já jsem si říkal, tak konečně dostanu na besedě potlamně. A nebylo tomu tak, a on si jenom řekl, jako příslušník ozbrojených složek s vámi souhlasím. Takže vracím se zpátky k těm oběma útokům. Ať už ti příslušníci SNB byli jacíkoliv, tak po únoru 48 zůstali u sboru. Já zase na to tom chápu, že někdo prostě u toho sboru zůstat musel. Někdo musel vyšetřovat krádeže, dopravní nehody. Ten stát nemohl zůstat bez příslušníků policie nebo SNB, ať už tomu říkáme jakkoliv. A na druhou stranu všichni tyto lidé si museli být vědomi, jakému režimu slouží. Že ten režim je prostě vražedný, zločinný od svého samotného počátku. A museli, konce války, ano, přesně tak, a museli tím pádem počítat s tím, že se můžou stát cílem odporu. A aby jsme se zase netočili kolem Mašínu, tak tihleti dva příslušníci SNB rozhodně nebyli jediní, které třetí odboj zabil. Máme tady ozbojovou skupinu, a my se asi dostaneme k těm dalším, Černý lev 777, která při bombovém útoku na sekretariát KSČ v Milevsku zabila příslušníka SNB, který tam hlídkoval, byť zase nebylo to cíl na to, aby ho to zabilo, bylo to cíl na demolici toho sídla KSČ. Máme tady skupinu, maličkou skupinu, tři, čtyř odbojářů, kteří zabili příslušníka SNB v městečku u Křivoklátu, což je téměř neznámý případ. A ti dokonce, tam to bylo tak absurdní, najdou se i v odboji, se najdou absurdní situace, tam to bylo tak absurdní, že oni se si dlouho rozmýšlejí, jakým činem, kromě letáků, které předtím distribuovali, by se do toho odboje vlastně zapojili, uvažovali podobně jako Mašíně o útěku za hranice a pak se rozhodli, že si vyberou tedy nějaký živý cíl a ten zlikvidují. A vybírali, dokonce v tom městečku u Křivoklátu šli do hospody, aby si tam skutečně ověřili u těch místních lidí, ten místní příslušník SNB je skutečně horlivý komunista, jestli skutečně je, jako šikanuje tu vesnici, to městečko. Zjistili, že ano, že skutečně jako vynadává lidem za to, že mají třeba odznáček s Tomášem Garrigue Masarykem na klopě a počkali se na něj a skutečně ho zastřelili na místě. Ale, a teď se dostávám k tomu, co je absurdní, viděli je u toho místní pasák Kos. Člověk, kterého obec platila za to, aby kousek za městečkem pásl někde ve svou kozi, on je viděl a Státní bezpečnost je vypátrala během asi týdne.
a byli popraveni. Takže to bylo v podstatě smrt za smrt. A takovýhle případů je spousta. Jsou případy, kdy třeba ty odbojáři z hor hostýnských, ty zase jednomu funkcionáři, ty nechtěli moc zabíjet, takže jednomu funkcionáři prostě vyholili pruh na hlavě. Čili ty formy toho nátlaku nebo toho, té snahy vystrašit ty, kdo tomu režimu sloužili, těch byly stovky v podstatě. Určitě k ním ještě přejdeme. Určitě. Já děkuju, že už takhle jste začal a bylo to vám v souvislosti vlastně. Kradu vám otázky v podstatě. Kradete mi otázky a bylo to i v souvislosti krásně zasazené zase do kontextu s těmi útoky na ty stanice, na ty služebny vlastně SNB. No a ono, vlastně vy jste říkal, že nejkontroverznější je právě asi přesně ten útok na tu služebnu v těch Čelákovicích a ještě když vlastně se pozastavím u toho útoku na tu služebnu v Chlumci, tak tam zase někdy se argumentuje tím, že Oldřich Kašík, že tam se vlastně jmenoval ten zabitý příslušník, takže byl dřív u Lidovců, myslím ve straně Lidové a že mohly být tyhle ty argumenty, věřící, ale zase ano, dobře, ale byl ještě to příslušník Sboru národní bezpečnosti, což byla represivní složka totalitního státu. A vy jste použil slovo kontroverzní. Kontroverzní byl především komunistický režim. No my často používáme prostě u toho odboje. U toho druhého už nás to trošku přešlo. Ale u toho třetího pořád často používáme slovo, jakože ty činy jsou kontroverzní, nejsou. Ty činy jsou prostě odbojovou činností. A teď nemluvím jenom o mašině, teď mluvím opravdu o celém třetím odboji. Byť někteří historici tvrdí, že žádný třetí odboj neexistoval. Kontroverzní bylo to, co se tady dělo po únoru 1948. Komunistická strana Československa, která byla jenom převodovou pákou vlivu Moskvy ve střední Evropě, nebo v tomto případě v Československu, tak tady nastala tak brutální režim, že jeden z prvních zákonů zřizoval tábory nucené práce, do které vás neposlal soud, to ani nebylo potřeba, do které vás poslala jakási tříčlenná komise lokální, ani jste nemusel nic provést. Ta komise se jenom domnívala, že byste v budoucnu něco provést mohl. A už jste šel do tábora nucené práce. Zákon o státním soudu, který soudil vyloženou tyhle ty politické v uvozovkách delikty, soudil většinou úplně nevinné lidi. Že stačilo si myslet něco jiného, ani jste to nemusel moc hlasitě dávat najevo a skončil jste v kriminále, ve výslechových místnostech státní bezpečnosti, která se běžně dopouštěla násilí horšího než gestapo, která se dokonce dopustila i několika vražd. A neměl jste naprosto šanci se z toho dostat. Možná podpisem spolupráce. Čili ten režim byl brutální, represivní a kontroverzní. Jo, já děkuju tady za tu opravu. Já jsem to chtěl ještě i dokončit, co se týče vlastně terminologie, to je samozřejmě důležité a určitě souhlasím. Začínám si připadat jako obtížný host, který vás neustále opravuje a vyžírá otázky. Tady opravu děkuji za vyžírání otázek, ale právě, že ty bratři Mašínové třeba tím chlorofolmem umámili daleko více lidí, nebyl to právě tady jenom ten zmiňovaný příslušník. Přesně tak. Kaší, že to byl vlastně i nějaký způsob vlastně formy, nechci říkat systém fungování toho odboje, ale nebyl vlastně jediný, kdo by, určitě kdo by ten chlorofon použili, tak to je taky asi třeba dobré říct v rámci toho kontextu. Já bych teda ještě, než přejdeme k těm dalším odbojovým skupinám a budeme se jim více věnovat, tak bych tady ještě zmínil, co se týče bratří Mašínů, tak ještě další takovou, bych řekl, asi hodně zmiňovanou událost, což je přepadení vlastně automobilu, který převážel výplatu pro členy podniku Kovolis v Hedvikově a při ní byl právě zastřelen vlastně pistolí, nutno dodat, řidič vozu Josef Rošický. A ještě bych to asi spojil s tím, že bratři vlastně i v nedalekém dolu Káň ukradli 100 vlastně kilogramů trhaviny do nary. A jak teda ta výplata kradená, tak to byla poměrně velká hotovost. A i ta trhavina, tak zamýšleli třeba tady i toto využít nějak k té odbojové činnosti na území republiky a nevyloženě třeba k tomu útěku a dá se vůbec ten plán toho jejich útěku a tady ta odbojová činnost na území tehdejšího Československa nějak spojovat? Já bych to moc nespojoval, protože ten útěk je vlastně až důsledkem toho, že ten odboj už tady šel velmi obtížně dělat, protože samozřejmě ta tenata státní bezpečnosti nebo vůbec toho aparátu se jako neustále přibližovala a přibližovala. To přepadení vozu s hotovostí zase. Spousta lidí vám na tohle to řekne, byli to zloději. Ale i druhý odboj potřeboval peníze.
Jo, každý odboj potřebuje kromě zbraní a kromě logistické podpory, to znamená podpory ideálně místních lidí, potřebuje taky peníze na nákup střeliva. Tady z těch peněz byl pořízen motocykl, kterým potom jeli zapalovat ty stohy na Vyškovsko, což je další z odbojových akcí. A to zastřelení pokladníka Rošického, kdo měl v 50. letech u sebe zbraň? Jenom prověření komunisté. Byť tedy syn pana Rošického někde veřejně, a dá se to dohledat, tvrdil, že pan Rošický nikdy ve straně nebyl, tak existuje dokument z provenience Sboru národní bezpečnosti, což je seznam věcí, které měl pan Rošický při zastřelení u sebe, a je mezi těmi věcmi je legitimace KSČ. Takže komunista byl. A já si myslím, že možná to tehdy neplatilo, ale dneska přece každá banka, každá firma, která pracuje s penězi, tak své lidi poučí, že mají ty peníze prostě tomu lupiči, v úvozovkách lupiči, prostě tomu, kdo je přepadne, mají odevzdat. A nemají se s ním tahat o pistoli. Když se jich zeptá někdo, jestli jsou ozbrojeni, tak mají říct ano a mají se nechat tu zbraň odebrat. Čili pan Rošický si tady asi chtěl hrát na hrdinu, chtěl bránit komunistické peníze a nedošlo mu, že přitom může přijít o život. Že já bych zrovna tady jako zabití pana Rošického bych označil jako v podstatě nešťastnou náhodu, za kterou si může on sám. Zkrátka, že tam zase došlo jako při tom druhém případě, při tom druhém útoku na tu služebnu, jsem byl v podstatě v potyčce. Přesně tak. Bratry přesně tak. A vlastně tady v tomto případě teda tím panem Rošickým. No a teď už teda bych se přesunul k těm dalším odbojovým skupinám, které jsme tady stimulovali vlastně už na začátku i v rámci té úvodní otázky. Tak jaké vlastně další odbojové skupiny, kdybyste měl vybrat, nějaké tady působily třeba ještě paralelně? S těmi, byli bychom tady hodně dlouho a mě právě mrzí na české veřejné debatě, která ovšem zajímá jenom pár lidí o třetím odboji, že v podstatě ve veřejném prostoru se nám třetí odboj nebo vůbec ta 50. leta smrskly na mašiny, na diskuzi o tom, jestli byly hrdinové nebo vrazi nebo co vlastně, na Miladu Horákovou ve vší úctě a na komunistické procesy s Rudolfem Slánským a dalšími komunisty. A pokud se zeptáte na nějakou další věc, tak o tom skoro nikdo nic neví. Já už jsem tady zmínil odbojovou skupinu Černý lev 777, která působila na Milevsku a v okolí, která provedla dva bombové útoky, kromě nějakého psaní nápisů na silnice, smrt komunismu a podobně, kromě letákových akcí. Všichni byli dopadeni, ale až velmi později vlastně v souvislosti s jiným případem. A byly tam zase i tresty smrti. Určitě bych zmínil dvě poměrně velké odbojové skupiny. Jednak Světlanu, která působila na východní Moravě a byla vlastně složena téměř výhradně z bývalých partizánů, zase z účastníků protinacistického odboje. Se mluví, jestli se nepletu, o stovkách členů. Rozhodně, ano. Akorát, že Světlana byla zřejmě od počátku infiltrována agenty Státní bezpečnosti. Takže Státní bezpečnost tu činnost velmi dobře monitorovala a taky většina z nich skončila ve vězení nebo na popravišti, kromě těch, kterým se podařilo utéct na západ. Pak tady odbojová skupina Hory Hostýnské, což je vlastně podobný případ. A tady se asi zastavím u těch konfidentů Státní bezpečnosti. Ona se Státní bezpečnost velmi dobře naučila od gestapa nejenom ty brutální výslechy, ale i budování takzvaných volavčích sítí. Gestapo to používalo už za války, kdy z odbojářů, kteří zradili, nebo z parašutistů, kteří zradili, typicky Karel Čuda nebo Václav Kindl, tak vlastně vytvářela, buď to infiltrovala skutečné odbojové skupiny, už existující, a ty skupiny vlastně potom začaly zpravodajsky dělat pro gestapo, aniž by o tom sami tušili. A nebo dokonce gestapo vytvářelo pomocí českých konfidentů úplně falešné odbojové skupiny, do kterých lákalo vlastence, kteří vlastně vůbec nevěděli, že dělají pro gestapo. No. A dokonce dokázalo k tomu, že to bylo tak zakonspirované, že třeba jeden odbor gestapa, jedno oddělení gestapa, tu skupinu pozatýkalo, aniž by tušilo, že ji vlastně vybudovalo jiné oddělení gestapa. A podobně to dělala i Státní bezpečnost. A v případě právě Světlany je úplně jasné, že byla infiltrována podobným způsobem Státní bezpečností. Pak jsou tady skupiny jako třeba Praha Žatec,
což byla velká skupina vojáků a civilistů, ale především vojáků, která plánovala velké ozbrojené povstání proti komunistickému režimu už v roce 1949, a o které se dodnes historici přou, jestli to byla skutečně odbojová skupina, skutečně připravovali ten převrat, nebo jestli to byla zase od počátku provokace státní bezpečnosti pečlivě řízená jejími agenty. Já se tedy přikláním spíš k historikům, kteří tvrdí, že to opravdu byl pokus o ozbrojené povstání proti komunistům. Pak tady byly malé skupiny, o kterých jsem hovořil, které třeba stihly jenom vydat pár letáků a už byly dopadeny. A tady narážíme na vlastně velký rozpor oproti druhému odboji. Protože ten druhý odboj měl naprosto jasného nepřítele. Nepřítele cizího. Němce, nacisty. Něco, co sem prostě přišlo, uchvátilo nás. A ten třetí odboj to měl výrazně komplikovanější. Protože třetí odboj bojoval proti Čechům. Proti svým lidem. A vždycky se vám asi hůstří na někoho, kdo je úplně cizí a mluví jiným jazykem, než na někoho, s tím jste potenciálně mohl chodit na základní školu, nebo třeba ještě před týdnem jste s ním seděl v hospodě. Takže i v tomhle to měl ten třetí odboj výrazně komplikovanější. Ale těch lidí, kteří byli ochotni se zapojit, často zapomínáme úplně na převaděče, na takzvané agenty chodce, kterých byly určitě vyšší desítky, ne-li stovky, kteří přecházeli hranici, často ani nebyli ozbrojeni. Někteří z nich maximálně pistolí, ale někteří vůbec nebyli ozbrojeni. A kteří jednak převáděli lidi do svobodného světa, čili zachraňovali lidi před komunismem. A kteří jednak tady budovali a často velmi funkční zpravodajské sítě. Jestli můžu, abych tady připomněl svého oblíbence Štěpána Gavendu, což byl původně člověk, který se vůbec nezajímal o politiku, ale který vlastně začal převádět, on měl přítelkyni Němku, začal vlastně převádět Němce, kteří chtěli odejít z Československa mimo ty odsuny, a zároveň u toho pašoval zboží. Byl to obyčejný dělník, musel se nějak prostě přivydělat, čili nebyl to rozhodně černobílý hrdina. A když jednou zjistil, že už po něm jde SMB, tak prostě převedl a zůstal v Německu, dostal se do jednoho z těch uprchlických táborů a tam tedy kývnul na nabídku americké zpravodajské služby a stal se z něj takzvaný agent chodec a tu hranici přešel asi 60krát a podařilo se mu v Československu budovat minimálně 3 funkční zpravodajské sítě, velmi rozsáhlé, které mu dodávaly informace jemu a dalším agentům, ale bohužel byl zrazen vlastně jedním ze svých, Oldřichem Miholou, což byl taky vlastně agent americké zpravodajské služby, ale zároveň agent československé vojenské rozvědky. A ten Gavendu udal a udával i jiné lidi. A Gavenda skončil v tom pověstném domečku na Hradčanech, kde byl mučen, a kde tedy se mu podařilo, přestože měl spoutané ruce, tak toho mučitele zmlátit židlí a říct mu, já vím, že mě pověsíte, ale mlátit mě nebudete. A ten samý Gavenda byl nakonec umístěn do Leopoldova, což byla nejpříšernější věznice asi v rámci komunistického Československa. A podařilo se mu s dalšími, tím, že 6 muži z toho Leopoldova utéct a znovu se dostat za hranice, kde už si i ty Američani říkali, sakra, to je příběh jak z nějakého špatného filmu. On byl buchví jak dlouho v komunistickém Československu, buchví, jestli to zase už není dvojitý agent. Tak mu nevěřili. Nevěřili mu, takže on začal dělat pro francouzskou rozvědku, ale hned při prvním přechodu hranice do Československa ještě prošel, ale při přechodu zpátky ho chytli na té německo-německé hranici západ-východ a vrátil ho do Československa a pak, který byl ve svých necelých 30 letech popraven. Je to příběh na film a při podobných příběhů těch převaděčů, ať už je to ten pověstný král Šumavy nebo druhý král Šumavy, Kilian Novotný, což byl sudetský Němec, tak všechno to je na filmy. A ty příběhy jsou neuvěřitelné a ty lidé prokazovali neuvěřitelnou statečnost. A většinou za to, jako pokud dostávali nějaký žolt, tak byl velmi skromný. Ale byli to prostě protikomunističtí odbojáři a my do dneška máme mašiny ve veřejném prostoru, ale stovky tady těch lidí prostě ve veřejném prostoru nemáme. Je to pravda. Ještě, co mě možná napadá tady, tak je příběh Vlaku svobody v roku 51, který v tom veřejném prostoru taky trošičku. Trošičku. Je to zase takové. Pár reportáží, možná i dokument o něm byl. No.
ale tím to nechci zlehčovat. Tam to byl taky zajímavý příběh, jenom krátce tady shrnu, kdo by neznal, tak vlastně to se zase skupině vlastně jednotlivců podařilo překonat s vlakem plným cestujících, kde bylo asi přes 100 lidí a oni o tom, většina z nich vůbec nevěděla, že vlastně k tomu dojde, tak se jim překonalo vlastně, podařilo překonat hranici Bavorska, dostali se teda do západního, tehdy Německa a vlastně dokonce třetina lidí se tam rozhodla zůstat, ano, oni přesně, o tom vůbec tak nevěděli, což je taky... Z těch, co původně netušili, režimu, tak... do jakého vlaku nastupují. Taky tady je možná důležité zdůraznit, což třeba mladší diváci dnes nepochopí, že ještě moje generace se při přechodu státní hranice i v rámci Schengenu jako trošku zachvěje, že pořád tam čeká ty celníky a ty dráty. Vy jste řekl, že prorazili vlakem, ta trať nevedla rovně do Německa, přes tu trať byly prostě zátarasy, závory a teprve poté, co ty celníci, no ty pohraniční ten vlak celý zkontrolovali, se jiné neschovává na podvozku nebo na toaletách nebo pod stropem, tak teprve potom byly ty zátarasy odstraněny a ten vlak mohl projet a oni prorazili právě tyhle ty zátarasy. Já vím, že právě Karel Rummel, který byl tam jeden z těch hlavních a napsal tam právě taky knížku paměti, když tak taky můžu doporučit, z deníku vlaku svobody se to jmenuje. Tak se když taky podívejte, tak on tam právě vzpomíná, že ani nevěděl, jestli už v tom Bavorsku jsou a do posledních chvíle se snažil kontrolovat vlastně se zbraní v ruce tu brzdu. Ano. Pak vlastně to poznal, až, že začali utíkat vlastně ty SMBáci, kteří tam byli jako tajní. Tak přesně pochopil. Takže to bylo i u vozovkách štěstí, že prostě se to podařilo. No a ještě, pardon, my jsme úplně vynechali ty výbušniny. Jak jsem se ptal na ten Dunary, ano. V těch výslechových protokolech potom je uvedeno, v těch právě s Tiborem Novákem a těmi dalšími zatčenými, je uvedeno, že skupina plánovala jednak útoky na vlaky, které vozily uran do Sovětského svazu, ten uran vytěžený zase vězni. A teď zase trošku odbočím, pardon. Taky zapomněl to, že jeden z bratrů byl po prozrazení toho prvního plánovaného útěku, ke kterému vůbec nedošlo, tak byl zatčen, odsouzen a vězněn. A byl vězněn jednak teda v Praze na Pankráci, jednak právě v těch uranových lágrech na Jáchymovsku. Čili on už měl při tom útěku do Berlína, už měl tu skutečnost z komunistických kriminálů a pracovních táborů. Takže i ta skutečnost tam je. A vracím se zpátky k těm výbušninám. Jednak chtěli útočit na ty vlaky, ale dneska se nedozvíme, jestli to bylo jenom v rovně nápadu, nebo jestli to opravdu nějak připravovalo. Mhm. A údajně chtěli i zaútočit na sídlo KSČ v Praze, které tehdy bylo hned vedle Prašné brány, a údajně chtěli nebo připravovali atentát na Klementa Gottwalda. To jsem právě taky slyšel, že o tom, když se mluví, že právě jestli to, do jaké míry to bylo pravděpodobné, do jaké míry o tom hovořili. A přesně tak. Tohle je potíž vlastně všech těch odbojových skupin, které chystaly nějaké povstání a které byly třeba už zatčeny právě ve fázi toho s prominutím hospodského mluvení, plánování. A někdo je slyšel třeba od vedlejšího stolu a prostě je udal. A nikdy už se nedozvíme, jestli to skutečně plánuje, nebo jestli to bylo jenom opravdu takové to chvástání. Ale skoro bych řekl u bratří Mašínu na to, jak na ten jejich natyrel bych řekl, že pokud by tady zůstali, tak by bez pochyby nějaké takové akce šly. No ten Dunary každopádně měli, takže to ty diskuze taky, myslím, opodstatňuje. No a když bych ještě zůstal u těch ostatních skupin, tak byli oni mezi sebou v nějakém třeba užším kontaktu nebo spolupracovali spolu? Velmi málo. Bylo to strašně nebezpečné a právě občas se dostali ty konfidenti nebo někdy i cíleně. Takže většina těch skupin pracovala jako velmi zakonspirovaně, velmi odděleně. A že by tady byla nějaká něco nad nimi, nějaký jako řídící orgán, podobně jako to bylo, aspoň byly pokusy u druhého odboje, tak to určitě neexistovalo. Takže to bylo opravdu... Pokud tady... se bavíme o domácím odboji. Samozřejmě, myslel jsem domácí odboj. Takže to byla záležitost spíš opravdu těch jednotlivých skupin, přesně že si tak. Byli vědomi už, že by přesně opravdu tak. To bylo nebezpečné i pokoušet se navázat ten kontakt. Přesně tak. No a než se teda ještě vrátím zase k bratřím Mašínům a přišel bych k té jejich cestě, kterou jsme tady taky vlastně nakousli do toho západního Berlína, tak mě samotného zaujalo i kolik vlastně desítek lidí, vy už jste tady nějaká jména zmiňoval, vlastně pomáhalo i konkrétně té skupině bratří Mašínů a nejsou vlastně mezi těmi členy jmenováni. Ale odsouzeni potom byli. Odsouzeni potom byli. A i jejich rodinní příslušníci byli odsouzeni.
to zase komunisté opsali od nacistů, že prostě vinen je i ten, kdo je strýc, matka, bratr, prostě jenom proto, že je bratr. Prostě stejné rysy. Ano, no. Ano. A mě třeba tam zaujal příběh celé rodiny, což taky nebylo výjimečné, že právě to bohužel odnesli právě vždycky i ty ostatní rodinní příslušníci a konkrétně rodiny Hradcovi, tak jestli byste třeba mohl přiblížit krátce osud této rodiny. Pan Hradec patřil ke skupině a komunisté se vyřádili opravdu na celé rodině a podobně jako v těch ostatních případech, tak tam nešlo jenom o uvěznění, ale o zbavení majetku. Ti lidé byli naprosto, kromě toho, že byli uvězněni, tak byli existenčně zcela vyřízeni a i potom propuštění je potom sledovala státní bezpečnost. Tak já bych už teda teď přešel k té cestě bratří Mašínů do toho západního Berlína. K té cestě na severozápad. Cestě na severozápad, přesně tak. A v podstatě, vy už jste tady zmiňoval, že ten stěrat byl ve vězení vlastně, krátce ještě předtím, než došlo teda k tomu útěku. A on byl vlastně propuštěn díky amnestii prezidenta Zápotockého, takže to byla i shoda okolností, ale asi o to větší motivace a vlastně k tomu ten útěk už zrealizovat. A právě teda bratři Mašínové a další členové té odbojové skupiny, které už jsme tady taky jmenovali, tak nad ránem teda 5. října 1953 tak překročili hranice tedy do NDR u osady Hora svaté Kateřiny a nebyl to právě už první pokus, ten stěrat Mašín byl právě odsouzen za ten nedokonaný. Jak jsme tady zmiňovali. No a po těch počátečních peripetích vlastně po tom přechodu, tak ta skupina zvolila cestu vlakem do Berlína nejprve, protože krátce hned vlastně po přechodu té hranice, tak se dostali do potyčky vlastně s lékařem německým. Oni doufali, že by je mohl dovést k tomu Berlínu, přiblížit je, ale právě dostali se tam do konfliktu a proto už byli hledaní a vlastně nahlásila potom pokladní na té první vlakové stanici, od které oni vlastně chtěli jet. Přesně tak. A takhle už se dostali do stanice Ukro, kde se vlastně poprvé... Došlo k prvnímu velkému střetu. Už poprvé vlastně prostříleli a došlo tady vlastně k rozdělení. A kde přišli o Janatu. A přišli o prvního člena Zbyňka Janatu. Právě jak byl izolován. Ta cesta Mašínu, když se na ní podíváte ze zhora, nebo když čtete tu knížku Cesta na severozápad, nebo tu Rambouskou, jenom ne strach, tak je vlastně neuvěřitelnou oscilací příšerné smůly a příšerného štěstí. Vy jste zmínil ten přechod u hory svaté Kateřiny, tak hned, nebo těsně za hranicemi, Milan Paumer zapadl do nějakého močálu nebo bažiny a ztratil pistoli. Při tom střetu s tím německým lékařem, který jel k pacientovi, což se skupina asi rozhodla vlastně trošku respektovat. Nicméně pak jim nabízel, že dva lidi sveze do Drážďan, těch ještě pořád bylo pět. Tak ho nakonec ale svázali, spacifikovali, ale objevili se tam další lidé, další auto. A tam přišli vlastně o aktovky se zbytkem jídla a s mapami. Že oni vlastně na ten Berlín šli úplně bez map, přestože před sebou měli původně mapu, ale jakou vystřenou z časopisu, neměli prostě pořádnou mapu, neměli pořádné boty, že do toho v polobotkách, neměli batohy, měli jenom aktovky, zase aby nezbudili podezření tou cestou Československem do Chomutova a nahoru do hor. Takže byli naprosto materiálně nevybaveni. A začínal říjen, takže počasí nebylo nic moc, v podstatě pořád většinu té cesty pršelo, takže ta materiální nevybavenost asi přispívala k tomu. Koupili si jízdenky, jak jste správně řekl, ale sedli do špatného vlaku a vlastně dojeli zpátky, odkud vyšli předtím. Takže byla to souhra šťastných náhod a ta přestřelka v Ukru, která je sama o sobě taky na film, ale přitom trvala ani ne dvě minuty, a kde se teda podařilo zase zneškodnit dva německé policisty, tak vlastně zahájila tu, Rusové by asi řekli, speciální vojenskou operaci, jo, no. Protože kromě Volkspolizei do toho honu, opravdu doslova honu na Mašín nebo na tu skupinu, byly zapojeny jednotky Rudé armády. Tady proti pěti chlapům s pistolemi stála mnoha tisícová armáda policistů a vojáků vyzbrojených kulomety, samopaly a dalšími pěchotními zbraněmi. Tam došlo k tomu, že celé ty okresy byly prostě úplně hermeticky uzavřeny, lidé nesměli vycházet ze svých obydlí, byla zastavována auta jakákoliv, která tam projela, vlaky nezastavovaly v těch nádražích a projížděly prostě tu oblast bez zastavení. Takže to, že se nakonec dostali do Berlína, je jedním z největších příběhů studené války. Bohužel přišli, v Ukru přišli o Janatu a
později při přestřelce, při velké přestřelce, kde zase se jim podařilo zneškodnit dva německé policisty, tak byl zraněn Švéda, který nechtěl jít dál, protože ztratil hodně krve, byl zesláblý a oni ho tam tedy po dohodě s ním ho tam nechali a byl zatčen a později předán samozřejmě státní bezpečnosti a později při tom velkém procesu se skupinou nebo po něm v Praze popraven. Popraven vlastně s tím Stiborem Novákem. Přesně tak, a s Janatou. Vlastně, které spolovali s tou skupinou. No, přesně a tak. Prostě a pro mě je třeba nejkouzelnějším, vlastně skoro už završením té cesty, když už jsou skoro v Berlíně a už jsou jenom tři a Milan Paumer je raněn. A zase je raněn proto, protože německého policistu, který se jim vzdal, jako málo svázali a on se vysvobodil a střelil ho do břicha. Hmm. Tak se zase vracím vlastně k těm českým příslušníkům SMB. To všechno souvisí vlastně. To všechno souvisí a napovídá, jak by se možná ty příslušníci SMB chovali. Tak jim se podařilo vlastně vyskočit z toho vlaku, kde se schovávali na nápravách, na náreznicích a proběhli kasárnami Rudé armády. Aniž by je kdokoliv zastavil. To je jeden z posledních, vlastně jeden z posledních metrů téměř té cesty. A mě tohle taky hodně zaujalo a já dokonce, jak to teď mám relativně v hlavě, tak jsem právě četl rozhovory s Josefem Mašínem, které vyšly poměrně nedávno, no. S Vladimírem Mertlíkem, tuším. On tam právě vzpomíná, jak běželi dokonce okolo jednoho vojáka, který stál vlastně před nimi, příslušníka té Rudé armády. No. A prostě záměrně, evidentně, buď to teda zamrzl, jak se říká, to nevíme, anebo je teda nechal proběhnout, no. Že prostě taky ne každý samozřejmě. Přesně tak. Přesně je schopen tak. Potom střílet a jednat v tom momentu, kdy třeba byl poprvé v akci. To a pozitivní, vlastně pozitivní na té cestě, kromě těch, jako, těch šťastných náhod, kdy třeba je očuchávali policejní psy, když byli schováni v té hromadě klestí, ale ti psi nebyli zřejmě cvičeni na zadržování lidí, takže je prostě očichali a šli si dál svou cestou. To je taky neskutečné. Jako naprosto ten příběh je naprosto neskutečný a ještě mě na něm fascinuje v pozitivním slova smyslu to, že jim i v tom Německu řada lidí pomohla. A třeba i lidi, kteří měli potíže s komunisty při těch nepokojích v Berlíně v 53. roce. Takže měli vlastně štěstí, protože Němci se asi podle mého názoru ani v tom novém NDR necítili Rusy úplně osvobozeni. Takže lidem, kteří prostě chtěli proti komunismu bojovat, ne všichni samozřejmě, ale někteří pomáhali. To mě taky zaujalo a tam už vlastně, jak jste tady zmiňoval, že to neměli nějak naplánované, dokonce ztratili spoustu vlastně věcí potřebných, ty mapy, takže to samotné překvapilo, kolik lidí jim třeba pomohlo. Přesně i v tom tak. NDR a dokonce mě zaujalo, že jeden snad tehdy byl to malý chlapec, vlastně tehdy syn teda té jedné rodiny, které se schovávali a drželi v podstatě jí jako rukojmí, tak jim doteď jezdil vlastně, nebo jezdí ještě. Za vlastně vzniklo tam pěkné, přátelství. Tam vzniklo zajímavé přátelství, no. Takže to mě třeba taky hodně zaujalo. No a musíme říct, ale velmi podstatnou věc, zase v různých facebookových diskuzích a v různých článcích slyšíte, že utekli. Že prostě už jako se vlastně chtěli, jenom chtěli utéct z toho komunismu. Ale co bylo příčinou toho útěku? To, že chtěli vstoupit do americké armády a osvobozovat Československo od komunismu. Protože v roce 53 a i v těch letech předtím to zcela otevřeně vypadalo, že prostě ta třetí světová válka bude. Chtěli se vrátit chtěli se vrátit na amerických tancích. Mm-hmm. Protože to tak prostě ta společenská atmosféra taková byla. A přiživovali zase především Sovětský svaz a samozřejmě české komunistické vedení. Nebo československé. Takže oni utíkali s tím, že prodělají výcvik speciální, což skutečně prodělali, a že se vrátí jako vlastně předvoj americké armády, který bude dělat různé ty záškodnické operace a prostě pomůže té americké armádě obsadit Československo. S touhle myšlenkou oni utíkali. Čili není to útěk, není to zbabělý útěk, protože už nechci dělat odboj. Je to jenom přechod do další fáze té odbojové činnosti. Tak ten odboj asi většinou stejně vždycky má svůj smysl v tom, že mu přijde potom pomoc toho zahraničí. Přesně tak. Takže oni se vztahovali přesně právě tak, k té možnosti té třetí světové války. A myslím, že právě Josef na to zase vzpomínal, že až do roku 56 vlastně tomu věřili. V roce 56 tady máme maďarské povstání, no, samozřejmě. Které Západ nechal tak, jak ho nechal. Jak to dopadlo, tak teprve tam začali vlastně oni i přehodnocovat. No, když se na to podíváte dneska, srovnáte to třeba s odbojovou činností
Poláků proti Rusům po roce 45, která taky trvala až do hluboko do 50. let, nebo když to srovnáte s protikomunistickými partizány v pobaltských státech, takzvanými lesními bratry, kteří taky bojovali ještě někdy do poloviny 50. let, tak určitě byste si nedovolil říct v litevské, estonské nebo polské hospodě, že to byly vrazy. Tam tyhle ty lidi prostě ten národ hluboce ctí a ví, že bojovali proti totalitě. My tady o tom vedeme diskuze. Teď jsem k tomu chtěl přejít, že ty diskuze jsou tady opravdu vedené a že to je často hodně černobílé. Buď to hrdinové, nebo vrazy, což prostě vždycky to je... Je to z extrému do extrému. Jako u té historie ty extrémy, neříkám, že, ale většinou prostě je to o nějaké diskuzi, většinou nemáme prostě z těch pramenů nikdy jako 100% těch informací, byť to 20. století samozřejmě těch informací je daleko víc než ve starších dějinách. Určitě je, ale já si myslím, že kdo se postaví prostě na odpor, ať už odpor intelektuální nebo ozbrojený, abych mezi nimi zase nedělal, jako jeden ani druhý není lepší než ten druhý, tak prostě se do té hrdinské role dostává. Byť o ní třeba sám nestojí. No. A samozřejmě dostává se i do té role, a teď to slovo vrah řeknu v úvozovkách samozřejmě, asi nemyslím, že mašinové jsou vrazy, dostává se do role, kdy bude muset zabít jiného člověka v mezní situaci. Ale tu roli vlastně přijímá tím, že vstupuje do toho odboje. Stejně, jako, a už jsme o tom mluvili, stejně jako ti příslušníci represivního aparátu, ať už to bylo Gestapo, nebo Státní bezpečnost, nebo Volkspolizei, tak ti vstupem do té jednotky, nebo obléknutím té uniformy, zase přijímají tu roli, že oni budou aktivně vystupovat proti odboji, ale zároveň se stávají jeho legitimním cílem. A myslím, že takhle střízlivě je na to potřeba nahlížet. Máme tady jednoznačně 25. února 1948, kdy se z toho stává ten totalitní stát. Naprosto totalitní. Vlastně prostě totalitní režim, proti kterému prostě tady máme ten odboj. Já jako na jednu stranu chápu lidi, kteří prostě zůstali u bezpečnosti, protože jim opravdu šlo o zachování pořádku, nikoli v toho totalitního, ale prostě obecného. Ale i tito lidé se prostě mohli stát cílem ozbrojeného odporu. A museli s tím podle mého názoru počítat. Já děkuju, že jste se k tomuhle vyjádřil, protože to je prostě vždycky, když se řeknou mašinové, tak přesně tohle ta diskuze. Já bych se právě snažil vždycky diskuzi o mašinách rozšířit na to široké odbojové spektrum od těch agentů, chodců, těch převaděčů přes podobné odbojové skupiny až po přípravu těch velkých protikomunistických povstání. A vlastně bych to táhl až do, nebo i bych do toho zapojil ten intelektuální odpor. Ten intelektuální protože odpor. Protože ten je taky důležitý. I právě tu hrozbu té třetí světové války, která prostě pro tehdejší vlastně dobu byla prostě reálná. To byla taky vlastně skutečnost, se kterou spoustu těch odbojářů prostě počítalo. A já právě teď konc o víkendu zrovna, tak jsem se vydal do Lošan, kde je právě památník na Mašínova statku, kde v podstatě se narodil právě otec bratří Mašínů. A zrovna jsem tam přesně potkal pána, který se mě ptal na cestu a přesně uznával otce právě Mašína staršího a měl problém se syny, tak přesně jsem měl tu zkušenost zkrátka s tím černobílým viděním a ani se o to nějak dál nezajímal, nechtěl se prostě podle mě o tom nic moc dozvědět, takže to potom. Myslím, že u mašinu je docela dobré použít paralelu s událostí z protektorátu, kdy Jan Smudek spolu se svým dalším kamarádem zabili nakladně německého policistu. Nikoliv SSáka, nikoliv gestapáka, obyčejného řadového policistu, jistě taky otce od rodiny, stážmistra Kneista a zabili ho taky, počíhali se na něj, on se opil v hospodě, oni se na něj počíhali a chtěli mu sebrat pistoli. On i přes tu značnou opilost se prostě bránil, takže z té pistole vyšel výstřel a Kneist byl mrtvý na místě. Jan Smudek potom skončil v ilegalitě, zabil několik dalších příslušníků německých celníků prostě a nakonec se vlastně dostal z protektorátu a připojil se k zahraničnímu odboji. Tohleto zabití toho prvního policisty nebylo za války. Ono se často argumentuje tím, že mašiny zabíjeli v míru. Že nebyla tohle oficiálně vyhlášená. Tady taky nebyla žádná válka. Tady byla sice okupace, ale válka ještě nebyla. Bylo to před 1. zářím 1939. Mm-hmm. Čili tyhle ty dva činy mi připadají vlastně velmi podobné.
a vedou mě k tomu, že společnost se vlastně strašně brání tomu uznat, že v některých chvílích je to násilí prostě nevyhnutelné. Já myslím, že ten odpor vůči mašinům u části společnosti je způsoben především tím, že za prvé tím, že používali násilí, což používali i jiné odbojové skupiny, a za druhé tím, a to si myslím, že teď mluvím spíš o té části společnosti, která má jako blíž ke komunismu, tím, že si dovolili to přežít. Já myslím, že kdyby je bývali dostali všechny, což bych jim rozhodně nepřál, a všechny je pověsili, tak se o nich zdaleka tolik nebude mluvit. Tak i ta cesta, opravdu ten únik, jak jsme se tady o tom bavili, je vlastně přesně to neuvěřitelný příběh. Přesně tak. A tím jste mi trošičku nahrál jedné z posledních už dneska otázek z časových důvodů, což je vlastně otázka na připravovaný film, bratři, protože ten příběh opravdu si film zasluhuje. Rozhodně. A vlastně já myslím, že by to bylo i na seriál, ale aspoň zaplať pánbu za film. Je pravda, že seriály dneska to je zase další možnost pro určitě nějaký ten delší časový prostor, a tady to by si asi zasloužilo i dvě série. No, minimálně. Jednu v Československu a jednu pak o té cestě. A právě ten film teda se jmenuje Bratři a on ho režíroval dokonce vzdálený příbuzný Tomáš Mašín. A vy jste si tam zahrál epizodní roli. Já bych tomu snad ani neříkal zahrál, protože moje epizodní role, pokud tam budu vůbec vidět, tak zaprvé nic neříkám naštěstí a to jsem si vymínil, aby to byla role bez textu. A za druhé, jestli na tom plátně vůbec budu, tak tam budu počítám tak 8 vteřin. Ale měl jsem možnost vlastně poprvé... Budu tam. Asi tam budu. Ale měl jsem možnost poprvé v životě zažít tu atmosféru natáčecího dne, která je vlastně velmi pozoruhodná, velmi, velmi zvláštní. Měl jsem možnost díky tomu sjet v historickém autě, které samozřejmě nebylo moje, které jsem jenom nafasoval na těch 5 minut. A měl jsem možnost se pozdravit s těmi herci, kteří stvárnili Bratry a herečku, která stvárnila paní Zdenu. A musím říct, že byly typově teda velmi dobře vybraní. Takže vaše dojmy z toho filmu? Z filmu nevím zatím. A hodlám filmu, pokud bude zájem, a zatím to vypadá, že bude, hodlám mu jako pomoct v propagaci. Si myslím, že je to příběh, který si zaslouží pozornost. A věřím, že film zase napraví ten pohled na skupinu Bratří Mašínů, vůbec na tu rodinu, aspoň u pár lidí. A strašně si přeju, aby se to Tomáši Mašínovi povedlo. Já se na to taky moc těším sám. Asi každý, kdo má rád historii, a věřím, že i všichni posluchači se taky těší, tak určitě, že se na to půjdeme všichni s napětím na podzim podívat. No a teď už bych teda přešel k mojí tradiční otázce na závěr. Kdybyste měl k dispozici stroj času, tak do jakého historického období byste se nejraději přenesl, anebo třeba nějakou konkrétní historickou událost, kterou byste si chtěl prohlédnout na vlastní oči? Já myslím, že asi nebylo nejlepší, pokud bych měl stroj času, tak se vrátit do svého dětství a některé věci postupně napravovat, které jsem zkazil v životě, které bych z dnešního pohledu udělal jinak. Jinak asi do historických království bych nezasahoval, takové to, že bych se nechal odnést ten času do roku 1920 a zavraždil Hitlera, ono by se změnilo Bůh ví co potom. Pak by byla ta řečezová reakce, jak to bývá někdy v těch seriálech. Ten motýlý efekt by pak asi byl neuvěřitelný, takže pokud bych něco v historii mohl měnit, tak maximálně jako svůj život a svoje chyby opravovat. Takže poučit se z té historie na určitě, té osobní rovině. Určitě. Tak já moc děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání. Za to, že jste si udělal čas na dnešek a budu se těšit třeba někdy příště. Ještě. Určitě nějaké téma vymyslíme. A určitě vám chci popřát i hodně úspěchů do vašich dalších, nejen třeba knižních počinů. Děkuju za pozvání. Já děkuju za rozhovor. A já děkuju i vám posluchačům, že posloucháte a sledujete Stroj času. A já jsem se zrovna vrátil z Normandie. A proto bych asi na to téma, jako to téma toho dalšího dílu, zvolil možná příběh Viléma Dobyvatele, právě slavného normandského vévody. A to bych vám tady za těch 14 dnů, když se zase uvidíme, uslyšíme, tady přednesl. Tak jo, mějte se fajn a uvidíme se za 14 dnů. Tak řekněte mi, Hergo, někdo, co nám tady chybí, že chceme opakovat zas ty stejné chyby, ještě nejsme prachem zavádí. Tak dvejme na to, ať se člověk nestratí, ach, nestratí.